Ahoj, děti, podíváme se na stranu 8. Je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy. Dole pod ním je pamětné sčítání a odčítání. Aha, takže na pamětné sčítání a odčítání se podíváme tady na ten úvodní žlutý rámeček. 2 miliony plus 5 milionů. Tak tady si vystačím asi s první třídou. 2 plus 5 rovná se 7, ale pozor, čeho? 7 milionů. 321 milionů plus 23 milionů. Tak, tady už trošku musím opatrně. 321 plus 20, 341 plus 3, 344 milionů. Zase pozor, čeho? No, 4 miliardy plus 2 miliardy. 4 plus 2 rovná se 6, ale pozor, aby to byly miliardy, aby tam byl dostatečný počet nul. Odčítání. 7 milionů minus 5 milionů. 7 minus 5 rovná se 2, ale pozor, 2 rovná se 2 miliony. 344 milionů minus 23 milionů rovná se 344 minus 20, 324 minus 3, 321 milionů. No a zase ty miliardy, 6 miliard minus 2 miliardy, rovná se 4 miliardy. A tady je asi nejobtížnější, abych tam vždycky byl ten náležitý počet 0. Tak jsme si to ukázali, tak si to vyzkoušíme v prvním cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte z paměti. Tak se o to pokusíme. Úlohu A vypočítám já, B nechám na vás. 12 milionů minus 8 milionů. Možná, že už někdo víte. 12 minus 8 rovná se 4, ale teďka pozor, 4 miliony. Tak. 141 milionů plus 21 milionů. 141 plus 20 rovná se 161 plus 1, 162 milionů. Tak, a dát si pozor na náležitý počet 0. 823 milionů plus 139 milionů. Tak tady si budu dělat takové malé poznámky. 823 plus 100 je 923 milionů, plus 3953 plus 9, 962 milionů. Tak, tohle si smažu a teďka. Juida. 2 miliardy 800 milionů. Pozor na to. Minus 1 miliarda 900 milionů. Tak. 1 miliarda 800 milionů minus 1 miliarda rovná se 1 miliarda 800 milionů. A teďka minus 900 milionů, 18 minus 9 rovná se 9, takže to bude 900 milionů. Tak. No, a Bčko je na vás, takže teď si přerušte video, zkuste to vypočítat. Kdyby náhodou se vám to pamětně nedařilo, tak máte možnost si to napsat pod sebe, ale pozor na ty sloupečky, ale zkuste to pamětně. Dejte se do práce. Tak to jdeme zkontrolovat, porovnáme řešení. Já si zkontroluji nejdřív to svoje, ano. A teďka vy, první příklad, čtu výsledky. 159 milionů máte? Mhm. Druhý příklad, 5 milionů, výsledek. Výsledek třetího příkladu, 517 milionů. A teďka pozor, jestli tam máte správný počet nul. 3 miliardy 300 milionů. Bezva? Bezvadný. Tak já si myslím, že na tom pamětném sčítání a očítání takovýchhlech velkých čísel nic není, jenom se nezamotat do těch nul.